Oh, pecka. Tak se to dělá. Jak můžeš závodit s 2 litrem loučky. Jestli si vzít meďáka. A tak tady to je o hodně lepší na svezení, ty bago, úplně. Tady to, no teď mě budete zvonit. Prd na to. Zadávám si nějaký RSO, brzo, já vím. Já vím, no. Tady bys měl hodně dobrý jak nájezd. A plný, nenech ho předjet. To auto nejede. Úplně ztrácí výkon. A proklus, ty vago, mě to zpomaluje, ne? Tak si to vypni. Tady to nejde. Podívej se, to vlastně, jak chceš RS-ovou Faví, Octavii to závodit. Proč je tady jiný povrch? Je, no. Taky musí být těžký pro ty. Ale tady i na R Factoru. Haha, má to kamarád. A bušni to. Jako a svítí nám rezerva, tyjo. Tyjo, bude muset dojít pro benzín v platě. Tento pocit, že je jako kráva to auto. Čekaj, stejně nejlepší.